Jurská půda musela být hodně odolná. Jinak by nemohla unést giganty z řad masožravců ani kolose, kteří byli ještě několikrát těžší. Jednoho z nich si právě ukážeme. Byl jím Brachiosaurus. Poprvé byl objeven v roce 1900 ve Spojených státech amerických a tehdy byl ihned označován za jednoho z největších známých tvorů. Lidé už tehdy tušili, že se jedná o sauropodního dinosaura. Byl popsaný v roce 1903 a dostal jméno Brachiosaurus, které znamená ramenatý ještěr. Jeho přední končetiny byly totiž delší než ty zadní, což není příliš obvyklé. Na začátku 20. století byly představy o něm značně odlišné od těch, které máme dnes. Odhady hmotnosti se mnohdy blížily 80 či dokonce 100 tun. Lidé si nedokázali vysvětlit, jak takový obr mohl žít na souši. Proto se spíše přikláněli k variantě, že preferoval vodní prostředí. Tam by jeho tělo mohla nadnášet voda. To je ale vyloučeno. Brachiosaurus obýval suchou zem. Tlak ve vodě by mu totiž bránil v dýchání. Další záhadou bylo to, za jak dlouho mohl dinosaurus takto obrovských rozměrů dorůst do plné velikosti. Tehdy panovala představa, že dinosauři se tempem růstu podobali studenokrvným ještěrům. Takový růst by však byl velmi pomalý a Brachiosaurus by tak musel žít výrazně přes 100, možná dokonce 300 let. Skutečnost je jiná. Brachiosauři se sice výjimečně stovky let dožít mohli, ale žili většinou spíše do 50 let. Jak ale stihli vyrůst? Nejprve se vylíhla mláďata o hmotnosti pouhých několika kilogramů. Tito potomci obrovských plazů se velikostně chtěli přiblížit svým rodičům, a to co nejrychleji. Nastalo rapidní tempo růstu, kdy mohli mladí brachiosauři přibírat až 50 kg za pouhý den a nabrat mnohem větších rozměrů. Během 15 až 25 let dosáhli dospělých rozměrů. A kolik to bylo? Na délku měřili až 26 metrů, na výšku 13 metrů a vážili 30 až 57 tun. Hmotnostně se jedinec brachiosaura vyrovnal 5 až 10 slonům. Byl dlouhý jako 7 nosorožců a vyšší než 2 nebo dokonce 3 žirafy na sobě. Tuto velikost můžeme plně pochopit až poté, co si ukážeme toto velikostní srovnání. Samotná pažní kost měřila přes 2 metry a krk přesáhl 8 metrů. To je stejná délka, jakou mělo celé tělo křídového dravce Carnotaura. Srdce tohoto obra vážilo 200 až 400 kg. Bylo tedy 1000x těžší než lidské srdce. Není divu, že uživit takové tělo vyžadovalo velké množství potravy, konkrétně asi 200 až 400 kg vegetace denně. Žraní mu tak zabralo významnou část života. Živil se vegetací ve výšce od 5 do 13 metrů, která zahrnovala jehličnany, cykasy, jinany a stromové kapradiny. Asi 70 let se mělo za to, že Brachiosaurus byl největší dinosaurus vůbec. Hmotnostně ho ale až dvojnásobně překonali jiní sauropodi, jako Puertasaurus, Argentinosaurus a Patagotitan. Těmi byl překonán i v délce. Výšku má stále jednu z největších. Jediný, kdo ho předběhl, je snad další sauropod Sauroposeidon, vysoký 16 až 18 metrů. Ve svém prostředí v pozdní juře před 154 miliony let byl ale Brachiosaurus s přehledem nejvyšší. Běžně potkával sauropody Apatosaura a Diplodoka. Další dinosauři v jeho ekosystémech pak byli dravci Allosaurus a Ceratosaurus. Dospělí brachiosauři před nimi ovšem byli v bezpečí díky své velikosti. Další známý dinosaurus z oblasti Brachiosaura byl třeba Stegosaurus. V letech 1909 až 1913 byl v Africe, konkrétně v Tanzánii, nalezený další druh Brachiosaura. O 80 let později se ale přišlo na to, že tento druh je od původního druhu natolik odlišný, že si zaslouží vlastní rod. Byl pojmenován jako Giraffa Titan. Žil asi před 150 miliony let a dosahoval podobných rozměrů jako Brachiosaurus. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like a přihlašte odběr k tomuto kanálu. U dalších videí, čus!